Takže zdravím kytaráky, soláky, pokročilejší soláky. Takže dneska jsem si pro vás připravil, jak budovat solo. Jeden kamarád mi řekl, abych zkusil docela záludný mod, a to je frigický mod, který začíná na 3. stupni jolské stupnice u nás do důlový nebo tvrdý stupnice. Začíná na 1. terci, jo, to je 3. tón od tóniky. Jelikož je to docela problematický prstoklad, to je za prvý. A za druhý jsem to vybral z dédurový stupnice, to na 3. stupeň, je tam fis, takže se to bude hrát z fismolu do géduru, jo. Jo, a vzal jsem si na pomoc dneska vach pedál, aby jsem vůbec tím podkladem prolez, protože ten podklad je hodně hutný a spoustu moc harmonický, že taková bluesová kytara tam prostě úplně zanikne, ta tam je jak strašák v bramborovým poli, jo. Takže tam mám pedál. Takže já jsem si vzal na pomoc tady takhle vach pedál, že ho hrozně nerad šlapu. Takže Frigidian. Proč jsem si zvolil D-dur? To proto, že tady můžeme, protože ta skladba je docela rychlá, tak já jsem to pojmul z té D-durové stupnice, ten 3. stupeň. Znáte ta první tercie, jo, když máme D-dur. Je to fis. A budeme dodržovat normální D-durovou stupnici, to je ta frigická, jo? Ten frigický mod. Jo, takže to je ten frigický mod. A skladbička je asi taková, ale poměrně rychlá. Já teda ještě tady udělám synchronizaci, než... Jak nám to ta skladbička hraje. Problém je v tom, že ona je poměrně dost rychlá, jo? Takže asi pro ty začínající bych doporučil něco pomalejšího hrát, jak jsem tady předváděl. Hraju vlastně primy, vojzvu. Znamená, tady hraju cis. To je kvinta toho fis, jo. Jo. Na Gčko hraju D. Pak hraju fis. Pak G, jo. Prase.
končí to. Končí to E majoru, jo? Jo? Takže co my tam zvolit? Tak můžeme hrát jenom klasicky ten mod frigický. A nebo tam taky můžeme klidně použít i bluesovou stupnici, a to je teta D, jo? Doplňujeme to zvýšeným G, co tady máme, jo? Žde fis. Tady můžeme hrát i tu. Kombinujeme D bluesovou, G bluesovou a ten frigián můžeme kombinovat dohromady, takže budeme mít vlastně tři stupnice. Jo? Jedna pro nás je primární, a to je ta frigická. Jinak teda D durová s jedním křížkem, že tam máme s dvouma křížkami, že tam máme cis a fis. Jo? Máme dva křížky. Takže jak se na to podívat? Hrát tam arpeggia, nehrát tam arpeggia? Na tuhle tu rychlost, buď přes dvě struny je tam můžeme hrát, i když tady je to hodně krkolomný, ten minorový akord zahrát. Pak to Gčko. To v tom Ečku, nebo hrát jenom tadyhle takové dvojhlasy přes dvě struny, to arpeggio. No, tadyhle máme to fis. To fis mi, jo. A standardně Dčko, jo. Samý Gčko tady. Počínám to v tom Ečku. Takže si zkusíme něco pomalýho do toho nejdřív, aby jsme se trošku rozehráli. Vememe to z té tóniky. Můžeme začít i z tercie, ale teď to vememe z té tóniky, aby jsme zachovali ten frigický mod. Aby jsme to zachovali ten frigický mod. Thank you.
kabel mi vypadl. Takže takhle nějak se to tam dá praktikovat. Tady jsem hlavně využíval obyčejný durový prstoklad, teda z té tercie. Tadyhle se dá hrát do toho Gčka. Tady jsem zkoušel ty arpeggia, mám špatný kabel. Tam zkusíme nějak to rozjet do toho arpeggia. Já jsem tady ještě předtím hrál celý to arpeggio. Jak tam můžeme hrát, tak ještě jednou to zkusíme. Thank you.
nějak jsem se rozjel, nějak mě to na tom chrastí, šumí, nějak jsem si to blbě nastavil. Takže vidíte, že je to docela problematická skladba, jsou tam nějaký jenom tři akordy. A je tam s tím docela práce. V podstatě jsem tam hrál tu frigickou, teda ten mod, který patří teda do D-duru a hrál jsem do toho ještě dvě ty bluesový, to znamená, hrál jsem tam tu D-bluesovou a G-bluesovou, jo, dohromady jsem je kombinoval, tak v podstatě jsem hrál primární, když to řeknu jinak, D-durovou stupnici a G-blues, G-blues a D-blues a jako toniku, jako první stupeň, v té D-durové já jsem vlastně zvolil terci, což je teda jinak frigická, jo. Takže asi tak, tohle to je spíše jenom improvizace, ale chtěl jsem vás províct, jak třeba já k té improvizaci přistupuju, nebo když začnu improvizovat, jak to potom vypadá, jo. Takže ať vám to hraje a někdy příště.